Já budu pokračovat v výčtu těch pozitivních informací pro vás, takže mám tady zprávu, že Rada na svém včerejším zasedání schválila podporu dotace takzvané druhé vlně projektu z letošního vyhlášeného programu vodohospodářských akcí. Jedná se o devět projektů v celkové podpoře 6 milionů 672 tisíc korun. Jsou do toho zahrnuty jak projektové přípravy, tak realizace samotných některých staveb. Teď spíš čekal na vaše dotazy. Chybí mi tady číslo. Třetí sloupeček mi tady chybí. No, těch projektů, číslo projektů. Já doplním. Těch projektů. Doplním čísla. Já vám můžu taky, ne, já vám ty tabulku pošlu i s těmi čísly. Ano, prosím, děkuji. Dokonce tam jsou i poměrní procenta. A jestli chcete vyjmenovat, já to tady mám, takže... Ne. Ale to pošle, to je jedno, když ji budu to mít na papíře. Mhm. Vyměníme tabulku za čísla. Už se ještě zapotáváme, já myslím, že to bude radní. Radní. Benecko-Dolní Štěpanice, to nějak už začalo, nebo to bude prezenčné. Benecko-Dolní Štěpanice, tam samozřejmě se jedná o úpravu vodojemu a podle mě nemám informaci o tom, jestli to už skutečně začalo, to nedokážu odpovědět. Jinak v letošním roce je celkově alokováno v tomto programu 23 milionů, což je další asi informace, kterou můžete nakládat. Kolik už se z toho rozdělilo? Rozdělilo se prvních 9 projektů, to znamená zhruba zase těch 7 milionů už bylo rozděleno. Já se ještě zeptám, když tady se bude třeba analyzovat oleje a podobně, jestli něco podobného má kraj, ale to je teda šílený, ale si máte představu jako kraj, právě o stavu těch různých vodovodních kanalizačních sítí, protože jenom v Liberci, co člověk vidí, tam ty paprská všude rože. No to asi bude opravdu hodně složitá záležitost, to jakoby zmapovat a analyzovat. Ten základní přehled by měli mít především ty provozovatelé, to znamená ty vodohospodářské společnosti, ať už na našem kraji Frýlandská, Severočeská, Vodárenská a pak samozřejmě jsou tady taky obce a města, které mají, já bych říkal, vlastní infrastrukturu a tam si myslím, že ten problém bude největší, protože ty si s tím asi těžko poradí v nejbližší době. A to je jedna z těch možností, kde se jim dá pomoct ten náš program.